Bohu díky. Ježíš, ten nezapozlaň mi.
školu světy připravili křesťané v Indii, kteří to mají se svou vírou velice obtížné. Tak třeba v roce 2000 posun v Indii během násilností ze strany hinduistických extremistů vůči křesťanům bylo zničeno celkem 115 kostelů a množství domů. Kolem 50 tisíc křesťanů bez domova se vydalo hledat bezpečí v lesi. Posvětlím si jedno konkrétní svědectví víry indické křesťany Sara. Když přišli extremisté pro Sara Bigalovou, nebyla už doma. Uprchla do bezpečí pralesa, vzdálené asi kilometr, a sebou vzala i svých 5 dětí a tchýn. Zapálili tedy aspoň všechno, co ona po sobě doma zanechala. Zarámovaný obraz Ježíše, Bibli v ujištění, kuchyňské potřeby, nějaké oblečení, lůžka a ložní prádlo. Když Sára usoudila, že jí už nehrozí nebezpečí a přikladla se zpět, zjistila, že jí domov zmizel a zůstaly z něj jen doutnající uhlíky, hromada popela a nad tím vším oblak pohoře. Kolem se zhromáždili sousedé, aby jí projevili soucit. Sára se odhodlaně rozhlédla kolem sebe, zaujala pevný postoj, přes hlavu si řetala Sáry a začala se modlit. Pane, odpusť nám naše hříchy. Ježíši, jediný jsi Pán. Ochraň nás před neštěstím. Osvoboď nás, Pane. Slova jí přechodně plynula z úst a s ní začaly modlit i její děti. Rázku prosila Boha o vysvobození a přidávali se k ní také sousedé a další okolo stojící. Tento prostý projev lidské soudržnosti utvrdil přesvědčení, že je od Boha nemůže nic oddělit. I když zemřu, nepřestanu být křesťankou, prohlásila v pláči Sára, neochvějná a odvážná dalická křesťanka. Rozjímy nyní v tichu o tomto svědectví, víry a odvahy. Kež nás obdiv, který cítíme vůči této své sestře Sara, povzbudí na naší vlastní cestě víry, odvahy a ochoty následovat Ježíše. Přitom více jak 80% indických křesťanů
hoří takzvaní dalitové, neboli zlomení lidé. Lidé, kteří jsou vytlačeni úplně na okraj společnosti, dokonce stojí i mimo ten kastovní systém a jsou taky proti němu. A zřejmě proto taky je oslovují taková místa písma, jako je ten oddíl z proroka Micheáše, který jsme slyšeli. Co po nás Hospodin žádá? To vzkazují indičtí křesťané dalitové tuto otázku z toho prorockého oddílu vina. Žádá snad od nás nějaké oběti, hmotné, náboženské nebo mravní? Co pak lze usmíření našich vin k napravení stavu, k překonání nespravedlnosti a toho, co nás rozděluje, dojít přes naše oběti? Sebevětší obětavostí, jakkoliv ji v církvi vysoko ceníme? Odpověď, říká prorok, je nám vlastně dávno známá, ale zřejmě nám je opomíjená a podceňovaná. Člověče, ano, právě ty, ne, nemůžeš se schovat v davu, ani v církvi, ne. Člověče, bylo ti přece poznáno, co je dobré a co od tebe Hospodin žádá. Jen to, abys zachoval právo, miloval milosrdenství a pokorně chodil se svým Bohem. Sestry a bratři, tohle určitě není jen poučení nebo naléhavá mravní výzva. To je, myslím, v první řadě i pro nás evangelium. Že Bůh, milostivý a věrný, který se k nám přiznal a i nás pozval do své nové smlouvy, se nás přes naše mnohé nevěrnosti nevzdal. On tu smlouvu pro nás stále drží otevřenou. A je to evangelium, že ta stará a v Ježíši taky nová cesta, na kterou Bůh z milosti uvedl i nás, neskončila. Kráčet po stezkách spravedlnosti, milosrdenství a pokory, třeba si jen krok za krokem, třeba si jen o krůček dál, to je přece taky úkolem Kristových učeníků. A proto ti indičtí dalitové zvolili za sjednocující téma těch předchozích 8 modlitebních dní právě obraz chůze, chození. Chození je aktivní a úmyslné jednání, které vyžaduje vytrvalost. To je dobrý obraz. První kroky Ježíšových učedníků v tu velikonoční neděli byly provázeny hlubokým zklamáním, smutkem, ztrátou naděje a pochybností. Cesta naděje a víry, spojená s nazareckým mistrem, zdálo se, skončila. Ale přesto jdou ti dva učedníci spolu a nemlčí. To je důležité a inspirativní, abychom i ve zklamání a smutku šli spolu a hovořili spolu o tom a hlavně o Ježíši, i kdyby byl třeba pro nás právě ukřižován a mrtvý. Vždyť cesta toho, kdo jedná spravedlivě, miluje milosrdenství a pokorně chodí se svým Bohem, není přece cesta snadná a navenek uznávaná a průkazně úspěšná. Pro božího člověka, ani pro Mesiáše, ani pro Krista. A přece právě to je jediná cesta, která vede k napravení a uzdravení, ke vzkříšení,
společenství. Pokoj. Není to, sestry a bratři, škoda, že jsme spolu tak málo i na cestě a v rozhovoru. O naší víře, nadějích, spjatých s Ježíšem, ale i o našich pochybnostech a zklamáních. Když slyšíme, že živý Pán se k takovému vzájemnému rozhovoru na cestě rád připojí a že se nám chce přitom dát spíš lépe poznávat a že chce pak povzbuzovat naši víru. Nepřišli bychom na cestu, na způsob, jak být v rozhovoru víry a nad písmem být spolu. Víme, co pak na té cestě do Emaus následovalo. Je to krásné. Zůstaň s námi. Vešel tedy a zůstal s nimi. A pak byli spolu a s ním u stolu. A on vzal chleb, vzdal díky, lámal a rozdával jim. Chtěli byste být taky přítom? Bratři a sestry, co nám brání? Když ne on. Když ne to, že je vzkříšen a že ho nemůžeme vidět svýma očima. Víme, on tomu společnému stolbe brání. On mu vyšel a věřím, že vychází vstříc. Ano, evangelium a touha naší víry, zvěstování a Duch Svatý jsou zřejmě vždycky daleko před naší realitou. Ti různí učeníci, kteří jsou spolu na cestě, v rozhovoru a Pán s nimi, učí se spolu od Krista lépe rozumět písmu a tím jemu samotnému. Ti dřív nebo později po společném stolu zatouží. Ti se k němu dřív nebo později dostanou. A pak se jim možná otevřou oči. Poznají ho, aspoň na chvíli. A tu chvíli tak důležitou pro další společnou cestu. Bratři a sestry, věřím, že to je možnost i zaslíbení pro ty, kdo se snaží pokorně chodit se svým Bohem. Kdo si nechají Ježíšem Kristem vyložit, co to znamená. Kdo přitom prosí pomoc Ducha Svatého. Amen. Dej, ať dokážeme být přátelé Kristových přátel
a mezi nimi i dalekých křesťanů, často pronásledovaných za to, že se zvolili Krista a odmítli kastovní systém. Posilni a prohlub naše společenství a přátelství s tebou i s druhými lidmi, abychom měli sílu vytrvat a zůstat věrni tému volání. Amen. Kráčíme v solidaritě se ženami jako Sara a i s dalšími oběťmi diskriminace a nespravedlnosti. Dej, ať nás jejich příběhy vytrhnou z netečnosti. Zahraň nás svou láskou. Bože, a dej, ať v každém člověku, se kterým se setkáme, nacházíme tvůj obraz. Pomáhej nám, abychom se zasazovali o spravedlnost a překonávali ty společenské struktury, jen jsou příčinou nerovnosti. Amen. Dej, ať dokážeme oslavovat nádhernou rozmanitost lidského života, který se často rodí uprostřed útlaku, zápasu o důstojnost i holé přežití. Pomáhej nám, ať v této rozmanitosti spatřujeme znamení své trvalé věrnosti svému lidu. Amen. Jděte do světa, abyste uzdravovali